Ty utkání jsou všechny podobné. Dneska bylo samozřejmě nepříjemné, že hlava šla hned do vedení a trošku jsme ji postavili na nohy. Bylo dobré, že jsme zápětí vyrovnali. A samozřejmě pak to potom pravidlo 5-3. I hlava nedala mi dali, se potvrdilo a samozřejmě krásný vítězství v hlavě, ale to absolutně to nic neznamená. Tak těžko se mi hodnotí utkání. Vám si myslím, že paradoxně ublížil rychlej gól, který jsme dali a pak jsme odpustili od té naší agresivní hry a jak řekl tady kolega, jestliže neproměníme přesilovku 5-3, nemůžeme vyhrát a druhá věc, upozorovali jsme hráče, že nesmíme hloupě faulovat a že Kladno má výborné přesilovky a dneska znovu dvě využilo a odváží si vítězství z Jihlavy. Nicméně stále jsme, jak se říká, o krok vepředu a my se musíme nachystat na utkání, který nás teď čeká na Kladně a věřit v to, že ho tam zvládneme.